Takže čau ty lidi, tady Vojta, no a dneska natočím venku, ale dneska nejsme proto, aby jsme se zahráli tady za semíka. What the fuck? Teď jsem dal Co? Kdy mě se bugly star dropy? Tady jako za ty hry. Převole. Já jsem tam, teď vám vysvětlím příběh, my jsme byli jednu hru druzí, pak třetí a pak už jsem to vyp. A what? A to bylo teď, co na něco, jdeme se otevřít těch 100 free star dropů za ten event. Určitě se to tady běžte vybrat, takže jdeme na to, no. Pojedeme turbem, prostě rychle. Super rár. Klikáme co nejrychle. Mytik. Tak ukaž. Cool, tam nice. Pak se podíváme všechno, co nám padlo. Jop. Já jdu teď extrémně rychle. Prostě jolo, kámo. Jolo, pič. Rár, okej. Rár. Mýmu kamošovi nepadla ani jedna legendární a mýmu dalšímu vole padly 2 legendárky. Tak pojď, teď si dáme jednu star dropu nosem a uvidíme, no. Takže rár. No nic, tak klikáme dál, no. Já teď klikám quadroklikem, nebo teď klikám zrovna double. Epic. OK, 100 powerpointů. Něco z rárky, něco extra zajímavého. Tak pojď. No tak, nějaký mytik legendárka, co? Teď jste třeba 50. star, třeba 20. star drop, kámo. A já z něho mám úplný hovno. Super. Víte co, já se zapnu zvuky. A teď konc, mi musíte věřit, jo. Já teď konc to otevírám pozadu. Teď to nebudu otvírat, takže se nebudu na ten mobil koukat, jo. Ty vole. Tak jdeme koukat turbilku, nějaký pět tam byl. Neřešíme. Ty vole, proč jenom super? Dáme, jestli mi padne jenom jedna mytika. Tak fakt budu naštvaný jak prase. Kámo, já myslím, že mám větší štěstí. Halo? What? Kámo? Ale jako... jako bych to neříkal, lidi. Jako bych to neříkal. Bunny! Nice, tak jdeme dál, kámo. To mi i hned udělalo úsměv na tváři. Ne, jasně, tak to má. Ale chtělo by to nějaký kredity, třeba z mytiky nebo tak něco. Teď klikám jednou rukou. OK. Tak pojď nějaká postava, škoda. Klikáme Epic. Tady může být Epica vlastně. Tak pojď, epická star dropa znovu. Jinak někdo do komentářů můžete udělat seznam všech těch star dropů, co mi padly. Pak na konci si dáme ještě jednu hru. A jo, super. Okay. Legendární víme, že máme zatím jednu i s mytickou. Nechápu proč, nechápu jak. Prostě nejvíc bude padnout 100% rár. Ty vole, mě padnou kredity zrovna z rare star dropu. To nemohlo být alespoň mytikám, abych jich měl třeba 200. Ale jediný, co mě štve, jsou ty powerpointy, jako prostě nemůžete přeskočit. Ty vole, powerpointy nepadnou. Kámo, já tak nesnáším powerpointy. Ty vole, mě padají, kámo, jenom powerpointy. Na začátku úplně jinak jsem měla volat nějakých třeba... Kámo, mě už to dalo 1000 těch, vole. Kámo. Jak chci víc. Jak chci víc. Já nechci víc powerpointů.
Jak pak na konci samozřejmě si dáme tu hru, jak jsem sliboval. Ale pičko, já nechci jenom ty rárky. Epic. Ať tam plný hovno na Groma, který ho nehrál. Tak pomáh. Kdo prostě natáčí? Já to musím si kouknout 5 minut, jo, už to sbírám. Kámo, já teď jdeme turbo, jo? Kámo, já teď klikám všemi prstami. Jako na rukou samozřejmě. Epic. No. Epic. Kámo, jestli jsme tam znovu budou padat kredity. Kámo, super, ale. Epic. A to je GT Max? Co? Jsem si ji koupil? Ne, to mám můj kámo. Ok, ale tady vidíte, že vám Mythic a je tam plný hovno zase. Pojď. Super. Epic. Kámo, já teď klikám všemi prsty. Super, kámo, já teď jedu jako magor. Tak, pojďme. Budu chodit legendou. To je fakt super, ukaž. Epic. 100 těch, to mohlo být 100 kreditů. Tady projel nějaký citron. Nebo čo to bylo. Tak pojď. Jako chtělo by to ještě jedno legendární, alespoň. Prostě poslední legendární a budu spokojený. Jeden legendární kámo stačí, jo? Prostě mému kámošovi jako nepadlo ani jeden legendární. Což mu padlo miliarda mytických. A jako jenom 2 nový postavy, jo. No, radši bych... Já vole, nedávám pozor. To je nějaká gadgeta nebo star powerka. Na finga, že no. Tam já se zrovna otočím a otočím se na mobil a legendary. No tak to je nejvíc fany, kámo. Úplně omylem jsem se otočil, přesně mě zajímalo, co se tam děje, jo. Někdo tam jenom nastupoval volat do auta a já mám takový štěstí, když to otočí prostě ten mobil od tebe. Tak dáme si pár stardropek pomalu. Mythic. Tak pojď. Ty vole. Tak to nasere nejvíc. Epic, ještě tam může skočit Mythic? Aha, škoda. Ty vole. Kamerar. Neslyším. Zeraru vám prostě jako, je to dobrá náhrada za boxy, jako, ale i tak boxy prostě, aha, tak už jsme na konci, tady si vezmeme tohle a dáme si teda ještě jednu hru. Mně actually padlo takhle málo věcí. Ty vole, takový lhaček, by se mi líbilo mít. To už je podruhý, co tam mám tenhle jackpot a nemůžu si ho vybrat. Proč? Protože nemám Brawl Pass Plus. Jo, jedna startovarka na Fenga. Díky která mi snad pomůže. Hoda, koš. Teď tam mám dojem, že je lepší, daj. To znamená, že mám 3 sekundy. Jo, Takže hodíte jít, ta druhá je lepší, napadla ta horší. Wow. Ale jdeme si i tak zahrát za Fenga. Tady máme jinak ty mít 2 nové postavy, Bonnie a Coletu. Se mi moc líbí. A jo, já jdeme hrát. Tady trofou hru, protože jestli tam ještě jde kámoš, tak za ním dojdu prostě jako, ale proč mám boty, kámo? Když jdu na takovémhle ranku už. Nevím, nepochopíš, prostě dostaneš boty.
takovýmhle ranku, kámo. Nice, tak jo. Já jdu pušovat normálně prostě. OK. Já mám na štěstí ten lepší gadget. To prčí. Zipnej jsme. Jsme první. Prdele, já jsem sednu. No a vidíte, to bude pro dnešní video asi všechno. Jo, bude to pro dnešní video všechno. Počkej, tady mytik. Jo, dost je PowerPointu. Wow. No nic, tak tady to bude pro tohle video. A já si dám ještě jednu hru, ať máme těch 22 000. Že jo. Jen tak, prostě, že máme těch 22 000 na flex. A do prčic. 3 minutiky? Ty vole, já mám asi teammate. Tak to jsme v háji. Kámo, dynamajku. Co to za dynamajka? Actually nedal ani 2 hity, kámo. No tak to jsme v prdeli. Dynamajka, koby to tam možná řek, možná to tam útok. No, mně se nepodařilo to prdela, Já když ho stunu, tak si koupím nějaký čas. Že jo? Ho nějak jako trošičku aspoň se pokusit. Jestliže ho půjde dolů, tak udělal chybu. Ne, neudělal chybu. Nevíš, já mám jeden hit a mám prostě účko, nebo můžu dát gadgetu. Jedenáctková Mac. Ajajajaj. Ještě tak to střílej, ne? Není tady nějaký jáma? To prdele, ona mě dala do kokonu. Nice! Dělej dynamajku, hoď tam, Joe, hoď tam. Aha. OK. Tam je Mencius. OK. Nice, hezky. Ona se zamkala do kokonu, no tak jsem v prdeli. Já jsem tomu kokonu neměl brát tolik životů. Já chci tam prostě dát takže teď musíme dát první místo, no, lidi. OK, tak teď už to bude víc start. Já teď hraju za Mirku, tak to promiňte, jestli mám to. Tak jdeme na to, lidičky, no. Po dlouhé době hraju zase obouma palcema. Což je hrozný nezvyk pro mě. Nice, nami kámo. No dávat damage jako kráva. Do prdele. No super. Pryč. Já radši vodu pryč hodí, aby tam pro jistotu nechci. Jakože já už to... Hezky. Poma. Jestliže sprouta. Tak, díky za hity. Tak jo, pojď, no tak. Yes. Tak teď už radši tam nepůjdeme.
Takže já jsem ještě schopný je dát. Vlastně využiju obě dvě gadgety, tak jsem schopný je dát. Tak pojď. No nemyslím, jakože. Do prdele. Hezky. No, vem to. A jdeme pro ně. A jdeme pro tu taru. Dělej. Nice. Tak teď to je doopravdy pro teď to vyrobročně si, že máme teda už ty... Yes. Je to... No já tady mám ještě jeden business, takže ho doděláme. Mám dát poslední ven. Abych měl hotový 2 podělaný questy. Yep. 2 questy musím dělat. A bych možná, že i ty měl další to, prosím. Co to je za... tak já mám docela velkého amatéra. No tak to jsem v háji. Jsem ve velký háji. Jako oni neví, o co v téhle hře podle mě jde. No tak, najď si na mě, naskač si na mě, ne? Ty vole, Byrone! Ty vole. Byron je fakt. On to jenom kempí, kámo. No tak teď se modli, kámo, Byrone, že nejsou na tom středu. Dobrý, no, já to zkusím použít. Nice, kolik má ten stůl? 6, jo. No, to prčic. Kámo, Byron. Tak ten Byron to čuje. Proč radši jsem neodhalil a než to dohraje. To je jeho chyba. Víte co? Sice jsem původně za ní moc nechtěl hrát, ale vezmeme Lolu, jen tak for fun. Ta Lola, ta kráva, no. Teď si počkáme. Už točím 17. Ale z rychlého openingu 10minutového se stalo 20minutový video. Mě pokakej. Tady to jsou boti, takže ty máme hned bez krku. To prdelky. Mě zabil dynamite přes stěnu. No, dobrý chill, tak už to máme. Můžeme klidně chcípnout. Tenhle Larry a Laurie je chytrý, ale. Takže teď jsem podle něj budu mít dneska trofej. To počít. Nice. Dělej, berem. 9 kolon, dělej. Hodnej kolon, no, hodnej. Nice. Kámo, tady si možná přidáme do filmu. Ten vypadal, že tu hru uměl. Já si dal Battlelog. Jo, profil, ukáž. Jaký to mluví jeho poháry. Má 1,25. OK. Nice, takže už máme ještě. Je to, pojď, poslední to musí skočit mytik. Mytik. Wow, já dostal mytik. Dostal jsem mytik lidi. Teď to pro tohle video bude vše. Já doufám, že se vám líbilo a zdárek párek.